Tak jsem tady s Karlosem, dneska v Anglii výjimečně. Kde ty jsi radši třeba? Jako, kde ty radši trénuješ? Jsi radši v Česku nebo v Anglii, nebo je ti to nějak tak jedno? Jestli se ptáš, kde radši trénuju, tak rozhodně v Londýně, proto jsem tady. A jestli se ptáš, kde jsem radši, tak v Česku. No. Tam tak trénovat nemusím, jako vidíš za chvíli, vole. A tam si můžu nažrat, vole, tam nikdo nehlídá, vole. Máme za 6 minut jedna, vole. Se divím, že mě trenér ještě nevolal, kde jsem, vole. Jednou začíná sparring, tak tady jsem pod kontrolou, tady jsem pod dohledem prostě, no. Máš v Anglii třeba jiný oblíbený jídlo, protože když jsi v Česku, jak si hodně dáváš kuřecí supreme, z rejží většinou? Já to kuře žeru furt, tady chodím do kuřátka, tam uvidíš dneska večer, že jo, po cestě svítka si musíme zvolit kuřátku. Nevím, jestli jste už ochutnali Nandos, vole, ale Nandos, vole, kuřecí půlky, vole, to je, vole. Ne, my jsme byli zatím akorát v Amigos tady, ale to bylo nic moc, ty vole. To je, říš Nandos. Srádná Amigos, Nandos, anebo neoblíbený kuřátko. Jinak tady London Shoot Fighters, taky nejzdravnější, nejlepší jídlo. Hnedka po tréninku, ready to go. Je agresivní, nebo? Trej! Pocera. Ona ten naplavce, vole. Vždycky to pívá, tam někam jdu a oni říkají, pes sem nesmí, tak já ho pustím zvonit, Kerka, tak mu to řekni, vole. Zápasníka, který umí tisíc technik, ale který dělal techniku, jednu techniku tisíckrát. Klasický wrestling, a tady vám už mýfají, že to jdem furt dokola. Klasika, front headlock, single leg, double leg, furt dokola. Proto to potom funguje. Vyprovat to k dokonalosti. Ready to rock and roll, man. Sparring hotovej, postojovej sparring hotovej, tak jdeme na ground and pound sparring a pak už se asi zapiju. Jaký byl trénink? Jo, já nevím, co bych ti k tomu řekl. Takže nemůžete natáčet sparring, ale asi v každém zápase sahám na dno, ale to mě nevadí, ale na každém tréninku. Začali jsme wrestlingem, wrestlingové techniky, jak jsem říkal, nikomu to může, nebo hodně klukům v Čechách už by to přišlo nudný, že jedeme front headlock, double leg, single, obrana na single dozadu. Já to jedu furt dokola, non-stop, furt dokola, každý trénink, každý den tím začínám, aby to bylo tady a potom lidi říkají, on dělá furt jedno a to samý, protože já i na tréninku dělám furt jedno a to samý, když to furt opakujete, já to těm klukům říkám furt, tvrdá dřina porazí talent, to prostě nejde zastavit, když tam najetý tisíckrát furt dokola, tak to nejde zastavit, no ale potom jsme šli na MMA sparring, takedowny na kleci, jiu-jitsu, ground and pound.
potom přišli nějaký postojaři z Brazílie, tak mě s nima trenér dal na kickboxing sparring. A když jsem si myslel, že mám dost a půjdu domů, tak mě potom dal na Grand Pan sparring s nima 4 minuty, 2 minuty nahoře, 2 minuty dole. Takže jsem rozbitý jak hračky. Teď se najím, půjdu převlíknout a půjdu znova na trénink. Tady máš Bad Boy Cory Company. Jdu tu armánu, dneska v 7.30 večer mě přivezou. Tam budete u toho, jak ní budou nakládat do akvárka. To je paráda. Tyhle želdy jsou pecka. Jsem měl 4, vím, že teďka jak mám Stingray, tak oni je škrábou, občas je trochu koušou. Je, to jsou fully akvatický želvy tyhle ty, Fly River Turtle, Pig Nose. Superstar, Little Terminator, eh? A co malej, chodí na nějaký zápas nebo na něco? Minulou sobotu byl poprvé, no. Jo. That's how film people eating. In the minute that's how Terminator is gonna be eating. Kurva, takhle žerou chlapy, vole. Vám za chvíli ukážu, jak žerou chlapy, vole. That's it, meal for 10 minutes, bro. Yep. Two tiny burgers, yep. And rice. That's a starter, mate. Come on, eat your food. Smells good, beast. Kamaráde, takhle vypadá burger, vole. Double chicken breast, vole. Cheese a pineapple, vole. Have some more. Nice? No, eat it, eat it. Eat it. No. It's not spicy. What? Very good. It's not that bad, right? Actually fine. Yeah. Terminátor s tou brokovnicí. Woman for money. You like your mother, always first in the queue. Just like your mother, man. My si připadáme v tom filmu, ženatý se závazky, vole. Excuse me, little man. Come on, jump.
speak at all then? Some piano? Some piano, some other games. What game? One back there, and another back there, and another back there. What's this? Where's your money going? Where's all the money, mate? Ty vole, ty jsi horší než já, Jagr, vole. Kde jsou všechny ty peníze? You worse than your mama. What do you want? Well, shout this face to the camera, what are you doing? Show it, what are you just doing? What was you doing? Ženatý se závazky, vole. Že dáváš málo, rozumíš, musíš vyndat aspoň kilo, vole. Ty čo, už jsem tady zapadé, vole. To jsme sem jen teď přišli, vole. Teďka žrát nebudou, protože jsou vystrašený, teďka nový ryby, vole. Jediný co, tak žerou rejnoci, ty se nebojí ničeho, vole, ty budou žrát furt. Tohle je moje jediná radost mezi tréninkama, vole. Já jak jsem od rána do večera v gymu, vole, tak pak si sednu, vole, do jednoho z auta, pak se směju. Jdu na druhý trénink. Bude to v Mustangu, bude to v Bentley, nebude to v Hummeru, vole. Mám z toho pokaždé radost. Dobrá centrifuga, ty vole. Tady jsem 15 let, ale nemám permici, tak musím podlízat. Hey.
That's the best shake you would ever taste. That's the best one you would ever taste. Yeah, I tried. That's where the famous Border Limit chickens be made, with the famous Border Limit sauce. That's what every gym should have. Nice little kitchen. Just saying. Thank you very much. Thank you, Carlos. It's only the truth. I'm only telling the truth. No, a hlavně, tady vole v Londýně, vědí, co je dobrý, vole. Takže i tady máme zásobinu trendu, takže nejenom skvělý, vole, bodli mi chicken a skvělý shakey, ale Nutrend, všechno, co chceš, vole, BCAčka, vole, kreativ. I tady v Londýně vědí, že Nutrend je prostě top. Yeah, that's just perfect. That's perfect, I knew it would be. You know, they're not very bodybuilding cut. They're quite tight here, they're tight. And loose on the belly. Yeah. There's the proper old man cut, just for me. Manovi se nesmí zapomínat, vole. Nohy jsou základ. Tohle je vlastně gym, kde jsi začínal před 15 lety. Ty jsi nějak věděl, že třeba tady cvičí nějaký ty hvězdy, nebo to byla náhoda, že jsem přišel? Jsi to přečet v nějaké kulturistice v Čechách. Poslovně na baru, vole. Tady trénoval, vole. Tady trenér hlavní je Charles Cramon, trénoval tady Eddie Abu, tehdejší anglická jednička, Ricky Welling, Dorian Yates, jsem často jezdí na semináře. Tak jsem se prostě rozjel, že se půjdu na to Border Limit podívat. Zůstal jsem tady 15 let. Na tu silovku chodíš spíš takhle na večer, nebo ti to vyšlo dneska náhodou? Dneska vždycky chodím na večer. Tady vždycky dost narváno. Já nemám rád, když se mi kdo plete. Většinou chodím super série. Krát, že dneska mám za sebou těžký sparring, jak jste viděli. A zítra na večer mám domluvený v wrestlingu Rendersa. Tak se nechci úplně jako vyždímat. Tak jedu nějaký základní cviky dneska. Dneska dřep, jenom s lehkou váhou, já nebudu zvíhat víc než 100-kilovýho chlapa, ale prostě udělám pár set opakování dohromady, udělám třeba 10 serií po 15, jenom se 100 kilama, do mrtva prostě nohy. Service of Border Limit, eh? Service for the champions. Put the place up. Lidi si mysleli, že tímhle funguju, vole, že už jsem v pohodě, ale já po té operaci mám ten krk fakt tak strašně zatuhlej, vole, že nemůžu vůbec dělat věci dřív, na který jsem byl zvyklý. Klasický zápasník se prostě neobejde bez mostování hlavu v žíjence a posilování tohohle krku. Já tam mám doktora zakázaný, protože mám ten železný disk a já nemůžu propínat hlavu dozadu, takže nemůžu vůbec mostovat, takže ta flexibilita, jak už takhle nejsem flexibilní, jak se mě omezila.
Tohle je v podstatě jediný cvik a ještě do stran, které já na ten krk, krk můžu cvičit, ale pro zápasníka, od jak živa, vždycky trenéři říkali, vole, pokud nemáš hlavu srostlou s krkem, tak nejsi zápasník, pro zápasníka je krk absolutní základ. Z toho vychází všechno, takže já jsem takhle omezený, limitovaný a tohle je jediný cvičení, které já můžu cvičit, takže ho valím. Po každém tréninku ten krk prostě valím. Po každém železovém tréninku. Poslední série a dnes máme hotovou. Na, nebo skoro hotovou, ještě mě čeká kardio. Náročný den šampiona. Ráno kardio, potom sparingy v Zlandu Shoot Fighters, to jste viděli. Potom vyvenčit mladou a malýho Terminátora. To byl asi ten největší dnešní výkon, ty vole, je vzít tam do toho blázince, ty vole. Se psem se táhat celý den, potom je všechny odvízt domů, odvízt děti, odvízt psy. Vyzvednout ryby, který doručili. Či jak jsme byli v tom shopu dneska, tak tam pro mě nic dostatečně velkého neměli, protože do toho mýho akvárka plných dravců se špatně schání ryby, pokud nejsou dostatečně velké, jak je sežerou. Takže to jsme dneska všechno stihli. Doručit ryby, teďka odcvičit nějaký železa, jenom dřepy a krk, ale nemůžu prostě večer nejít netrénovat. Zítra wrestling záživnej, s tím nejlepším, co v Čechách máme, pod vedením André Reinderse a Artura Homarova. Takže zítra záživnej wrestling a dneska ještě večer, jak přijdu domů, tak nakrmím krokodýla, dám si 45 minut kardio a jdeme spát. Terminátor se musí šetřit na zítře. A teď ještě jedna série. Tak a teď už si zasloužím board limit chicken. Famous board limit sauce, homemade. Homemade sauce. Tak, tady je Body Limits. Dnes tady Carlos pozval na kuřátko. Lepší kuřátko v Londýně, kámo. To říkám v každém kuřátku, víš? Jo. Ne, ale jako fakt je to super, když jako, že to je jídlo, který fakt dostaneš v gymu, ty vole, tak je to bomba. Hmm. Takže to si myslím, že by se mělo zavísit v Česku, rozhodně, vole. Co ty myslíš, Carlos? Sedím, že tam ještě dávno není. Až otevře Vémola Gym, tak tam rozhodně bude kuřátko a různý podobný důležitý věci. Sledovali tohle video z naší výpravy z Londýna. More to come. Os. Tak bye bye Londýne, vole. Jede se do Česka, pěkně. Kámo, já jsem že na to šel nohy, asi se dám, vole.